Na očku sledujete CZSK a já jsem strašně ráda, že našimi dnešními hosty jsou pan Jaroslav Uhlíř a Zdeněk Svěrák. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. My jsme rádi, že jste k nám dorazili na očko, co by jako opravdu nestoři hudby tady u nás v České republice a nejenom hudby. To je teď vlastně to, jako mluvím jenom z toho hlediska, že jste u nás na očku a proto vás tady máme, ale jinak tam je přehršel všech možných dalších aktivit, které máte a ke kterým se dostaneme. Nicméně ta první, o které budeme mluvit, je výročí vaší spolupráce. Je to 50 let, co spolupracujete. Není to dlouho? Nám to uteklo, mě aspoň. No ono už přes 50, takhle. No. Je to neuvěřitelné, já jsem si ho vyhlídl před 50 lety a on předtím chodil s Miloněm Čepelkou a já jsem ho přebral. Ale je to tak, že oni spolu dělali písničky a já jsem je slyšel a hrozně se mi líbily, tak jsem mu přinesl první pokus, jmenovalo se to Strašidílko Emílek, možná, že to některé maminky a i děti znají. I dědové. Tak. I dědové. No a tak vznikla naše první písnička, ovšem netušili jsme, že nám to takhle dlouho vydrží. Myslíte si, že kdybyste v tom kolektivu měli ženu, že by to vydrželo taky tak dlouho, ta spolupráce? Fakt čistě pracovní? Já si myslím, že ne. No, Vy to budete oslavovat na dvojkoncertě, který jste si naplánovali na 28. října do O2 Areny, jmenuje se to Trvalky. Je fakt, že vy máte na kontě kolik? 400 písniček společných? Možná no, i víc? Necelých. Necelých 400. My dva spolu. No. A jak to budete vybírat teda, co tam budete hrát? No, já jsem vymyslel ten název Trvalky, ano. Protože já jsem bývalý zaměstnanec Československého rozhlasu. A tam se písničkám, které tam budou trvale znít, říkalo Trvalky. Tu dáme mezi Trvalky. No, takže my jsme vybírali z našich písní ty, o kterých předpokládáme, že trvají a budou ještě nějakou dobu trvat. Protože každá písnička si myslím umře, ale některé mají takový život. Vezměte třeba písničky Karla Haschlera nebo Jaroslava Ježka. To žije ještě pořád u táboráků. No tak ty vaše, to myslím si, že spousta lidí ani třeba neví, že je to z vašeho pera, si myslí, to je nějaká lidovka a ono vlastně vůbec ne a teď to tam zjistí na tom koncertě mimo jiné, teda na což se velmi těšíme. Že my jsme ten lid. vy jste lidová česká tvorba. Když vezmeme jako v potaz úplně celé to, co tam budete vlastně dělat, máte před sebou obrovskou stage a obrovský dav. Těšíte se na to, bojíte se, nebo jste nervózní, nebo si to ještě nepřipouštíte? Já mám směsku, strach a těšení. Ano, takhle. A já trošku, například převčírem jsem byl na otvíráku a tam bylo asi 20 nebo 30 tisíc lidí, takže... No, tak to by si no, to... No, ne, tak, ale stejně taky mám z toho bobky. Protože ten festival tam to je takový, jako, že to je v přírodě, ale tady v té aréně nevím, no. Máte jedno představení už vyprodaný? Ano. A na to druhý ještě lístky jsou? Já myslím, že ano. Takže eventuálně, když bychom chtěli, tak se můžeme přijít podívat ještě. To jsme velmi rádi. My si teď dáme jeden song, který určitě znáte a tam vůbec nemusíme bádat, kdo je autorem, protože to víme i díky filmu, i díky tomu, že jsou tam pánové podepsaní. A hlavně třeba pan Jaroslav Uhlíř tam i zní. Je to mimochodem první song, který naspíval a je to Severní vítr. Na očku pořád sledujete CZSK, dneska je tady pan Jaroslav Uhlíř a Zdeněk Svěrák. Vy jste tady nakousl před chvilkou, že jste byl na otvíráku a že jste tam měl ten dav před sebou. Já teda musím říct, že na mnoha festivalech už jsem vás viděla hrát. Vy jste se byl někdy podívat, jak to panu Uhlířovi hraje na festiáku? Na velkém festivalu jsem nebyl, ale jednou jsem ho překvapil, když jsem si na plakátech přečetl, že účinkuje v Pacově. Ano, já vím. Tak jsme tam vyrazili a myslel jsem, že mě nepozná a že bude pak překvapený, no. Že jsem v publiku, ale on mě... Nějak... Jak to bylo? No. Prostě normálně v dáli jsem viděl chlapa. Zjeviště? Nebo zjeviště a říkal jsem, tohleto, to tam je Zdeněk. A já šel pro piva, to jsem neměl dělat. A byla tam ze mnou manželka a říkal, no, co by tady dělala tohleto. A najednou opravdu přišel a co jsi to udělal? Ty jsi něco říkal, abych tě nepoznal.
Já nevím, já jsem se pořád točil zády. Ty jsi říkal, že jsi měnil krok. Jo, že jsi měnil jinou chůzi. Chůzi a pro... Inženýr Králík. Ano, já jsem říkal, tohleto to by mohl být Zdeněk, ale... Chodí úplně jinak. No tak takhle to bylo. Měnil krok. No a pak jsem si s nima zaspíval asi jednou, že ano. Jako vy si zpíval. No. Když tady zmiňujeme tady ty velké věci, ty festivaly, čeká vás teď v létě nějaký takovýhle ještě velký festival? Asi hodně. No, jak se tomu Benátská noc a tyhle ty věci, já to ani nevím, ale opravdu jako hodně toho máme. Nemůžeme opomenout ani Cimrmany. Musím říct, že vlastně slavíte neustále obrovský úspěch s Cimrmany. Přemýšleli jste někdy i o spolupráci jako v Cimrmanech, nebo ne? Co přemýšleli? Řekni to. Jen se přiznej. No tak já to řeknu. Já jsem vlastně asi rok necelý byl člen divadla Járy Cimrmana. Jako herec? Jako herec. Mě angažovali do role Záskok, ale jelikož jsem opravdu jako musel za mě přijít Záskok, tak když to bylo poprvé, tak vy jste měli schůzi, to byl ještě Láďa Smoljak, chtěl mě vyrazit a ty se mě říkal si, pánové, to se nám každému stalo, že jsme prošvihli představení, jo? Tak uvidíme, kdyby se stalo po druhý, no a po druhý se to stalo, dokonce to byly dvě představení za sebou, no tak mě vyrazili, ale já jsem normálně opravdu byl regulérní, ale bohužel ten Záskok asi... Vám to bylo osudý. To bylo osudný, no. Nedá se nic dělat. Spolupráce mezi vámi trvá přes 50 let. Teď máte asi nejnovější spolupráci a to je písnička, kterou jste napsali pro Anu K. Ano. Co vás motivovalo k tomuto pro ní napsat? Bylo to to, že ona vám napsala sama, nebo jste se nějak zkrátka spojili, nebo to vyplynulo samo? No, já jsem právě jezdím, jako, jak se vídáme, že jo, tak byli jsme, a to už nevím, kde to bylo, ale hráli jsme s kapelou a Anna K. tam byla taky s kapelou. A přišla nějaká paní redaktorka a říkala, komu byste rád napsal písničku tady z těch lidí, co jsou tady, a já jsem rovnou řekl, že Anně K. A ona právě říká, že mi viděla, že jsem furt tam čuměl na ní a tohleto, tak jsem, to bylo moje iniciativa. Já jsem říkal, protože bylo, jak jsem stardom a byla tam nějaký jako merenda a tohleto, a já jsem jí říkal, že jestli to ví, on říká, ano, já jsem to četl v nějakém časopise, že prostě tohleto, tak jsem řekl, že bychom se mohli pokusit, no. Takže z vaší iniciativy to bylo. Tak máme zase nějaký podrobnosti. A já mám s Kanou oká zážitek. Jaký? Jsem nikdy nezažil. Když jsem já tu hudbu otextoval, tak jsme si dali sraz v kavárně Slávě. A já jsem říkal, nemohla byste sehnat nějaký přístroj, který by to tam zahrál, abychom si ujasnili, jak se to bude zpívat a že byste si to k tomu zkusila zaspívat, ten text. A ona to sehnala, čili na stolku jsme měli aparát, z kterého to znělo, ale nechtěla zpívat, chtěla, abych jí to zaspíval já. A já jsem jí to teda zaspíval k údivu všech hostů a vrchních a ona uronila slzu. Ale pak bylo taky hezký, v té kavárně Slávě hraje pianista. A on nějak začíná až v 5 hodin nebo co, a vy jste tam byli asi v 1 hodinu. A takže ten personál slyšel a říkal, slyšel nějak dřív nebo co. Protože piano se zpěvem. To jsou krásné historky. Myslím si, že bychom se jich dočkali ještě mnoho většího množství, ale nemáme tolik času. Ale na co čas máme, tak to je, abyste si nadiktovali nějaký song, který byste chtěli slyšet na přání a vidět taky v klipové verzi. Co by to tak mohlo být? No, když jsme u té Anika, kterou máme oba rádi, tak něco z těch novějších, jestli máte klip. Vždycky se budeme znát, to je vždycky asi ten nejnovější. Budeme znát. Ano. Výborně, tak si ho pustíme, nicméně až potom, co si dáme, neopouštěj. CZSK na očku pokračuje dál. Pan Jaroslav Uhlíř a Zdeněk Svěrák jsou tady pořád s námi. My asi musíme zmínit, krom toho, že spolu vlastně děláte muziku, krom Cimrmanů, muziky jako takové, ještě scénáře, které píšete. Teď máte vlastně před premiérou vašeho nejnovějšího filmu, který se jmenuje Postrništi Bos. Kdy vás to čeká? Premiéra bude 16. srpna a do kin se film dostane 17. srpna. Vypadá to riskantně dávat v oprázdninách do kin
nový film, ale nám se to usvědčilo už u Tří bratrů. Mm-hmm. Ten taky v srpnu začal. A tam to mělo tu výhodu, že některé děti už byly v Praze nebo ve městě, už se vrátili od moří. A když přišli pak do školy, tak to těm žákům řekli, aby na to šli. Mm-hmm. A my trošku na to spoléháme, že se to takhle roznese. Bude to taky trošku pro děti, nebo ne? Bude to taky trošku pro děti, ale taky trošku pro dospělé. Mm-hmm. Já myslím, že to je film rodinný. Tak a teď už ty trvalky, teda abychom je zmínili ještě jednou, 28. října O2 Arena. Budete tam vy dva, anebo tam budete mít ještě nějaké hosty, že se můžeme ještě na někoho těšit? Kapela, dětský sbor a moderovat celou akci bude Pavel Liška a Bára Poláková. Mm-hmm. My spoléháme, že tahle dvojice nám pomůže v tom množství diváků se orientovat. Mm-hmm. Máte tam i nějaké pěvecké hosty? Třeba, že byste tam vzali sebou někoho, koho známe právě s... No tak je tam hlavně dětský sbor Sedmi hlásek. Mm-hmm. Ten se opřeme. Aha, no, bude zpívat Jarda, no, a něco si dám i já. Ale je to tak, že... Kytarista je výborný zpěvák, a Jana Koutová zpěvačka, takže bude to pestřejší. Já věřím tomu, že tam budou zpívat všichni. Mm-hmm. Protože ty naše písničky mají tu výhodu, že je znají i už děti a ještě rodiče. Nezapomněli ještě, no. To je pravda. No. My vám moc krát děkujeme, že jste dorazili sem k nám na Očko. Bylo nám ctí. A budeme se těšit na obě dvě vystoupení, která vás čekají 28. října. Mějte se krásně. Děkujeme. Vy taky. Taky, naschledanou. A my si samozřejmě dáme ještě jednu takovou bonusovou naživo.